Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás jménem společnosti ED Systémček přivítala na dnešním webináři, tentokrát na téma novinky Microsoft pohledem ED produktového manažera. Jak již naznačuje název, dnešní webinář si pro vás připravil můj kolega ze softwarové Unity, Michal Jílek. Připojený je také další kolega z Unity, Olda Kožušník. Toho ale neuvidíte ani neuslyšíte, jeho dnešní role je moderátor chatu. Proto pokud budete mít během webináře jakýkoliv dotaz, napište jej právě tam a Olda vám na něj zodpoví. Komplikovanější nebo rozsáhlejší dotazy potom označí a vrátíme se k ním v rámci závěru webináře společně s Michalem. Na úplný konec jsme si pro vás připravili krátký kvíz Kahoot, složený z 5 otázek, kdy správné odpovědi zazní během webináře. 3 z vás, kteří odpoví správně a budou nejrychlejší, pak odměníme dárky od společnosti Microsoft. Za mě je to v tuto chvíli vše. Já vám děkuji, že jste se připojili na dnešní webinář a předávám slovo Michalovi. Dobrý den, zdravím všechny za naši softwarovou Unity. Děkuji Martině za úvod. Mé jméno je Michal Jílek, v softwarové Unity zastávám pozici produkt manažera pro oblast multilicencí a pro dnešek jsem si za naši Unity pro vás připravil nějaké zajímavosti, takže půjdeme na to. Takže dneska si budeme říkat nějaké aktuality za Microsoft. Dále si řekneme něco o dalších značkách, které máme v softwarové Unity. Také si řekneme, co pro vás vaříme, to znamená, co pro vás připravujeme pravidelně, popřípadě na jakém projektu momentálně děláme. A také jsem si připravil něco, co jsem nazval jako opakování matka moudrosti. Budeme si zde v této části webináře povídat o licencování on-premisových produktů, které jsou nejprodávanější. Takže začneme s Microsoftem. Co momentálně řešíme vlastně většina z nás, tak jak napovídá i formát toho, jak tento webinář dnes máme, tak řešíme práci z domova. A také momentálně Microsoft se rozhodl, že změní některé produkty, jejich názvy, ne přímo ty produkty, takže si řekneme, co na co se mění. Pro práci z domova má Microsoft Product Teams, přes který máme i tento webinář. Proč Teamsy bychom doporučovali a proč je i používáme? Používáme je kvůli bezpečnosti, protože oproti konkurenčním některým řešením je Teams zabezpečený, to znamená do této prezentace, do tohoto webináře nebo jakékoliv komunikace, kterou máte, se jen tak někdo nepřipojí. Co máme informace, u některých konkurenčních řešení toto lze. Další Teamsy jsou součástí uceleného řešení, protože jsou součástí plánů, jsou jednoduché na spolupráci a jsou řešením pro každého, tak jak je u Microsoftu zvykem, jsou plány pro různé typy zákazníků. Verze Teamsu. Existuje free verze Teamsu. Tato verze je zcela zdarma, je ale velmi osekaná. Další, co se týče Teamsu, tak jak už jsem na předchozímu slajdu řekl, tak Teamsy jsou dostupné v rámci plánu. U té free verze je teda registrace na webové stránce, jsou hodně osekané, proto jsou spíše doporučovány pro domácí použití, když si potřebujete prostě zavolat s babičkou, se strejdou a podobně. Co se týče plánů, tak máme nejdříve plány pro komerční firmy. Zde jsou produkty Office 365 Business Essentials, což jsou jenom webové aplikace, jejich součástí je Teams. Office 365 Business Premium, kterýžto plán je navíc obohacen offlineovým officem, jinak je totožný s těmi Essentially. Potom máme Enterprise plány, plán E1 a E3. E1 je ekvivalent k Essentialům, to znamená, jsou to jenom webové aplikace, ale s rozšířenými funkcionalitami oproti Essentialu, navíc bez omezení, co se týče počtu uživatelů. Office 365 plán E3 je taky bez omezení, co se týče počtu uživatelů a ekvivalentem k Business Premium, to znamená, obsahuje offlineový Office
a má enterprise funkcionality na další služby, co se týče třeba kapacit schránek a podobně. Tak jak jsme se už zmínili, tak Microsoft má řešení pro všechny typy zákazníků, takže řešením pro školy jsou plány A1 a A3, kterýž to jsou ekvivalentem k těm enterprising plánům, to znamená A1 jsou jenom webové služby, ale s enterprising funkcionalitami. Tyto plány už dlouhodobě Microsoft nabízí, tento plán A1 pro školy zcela zdarma. Pakliže byste pro nějakou školu, kterou máte na starosti, chtěli nějaký návod, jak pro tu školu tento plán A1, který obsahuje Exchange Online, který nejvíce používají školy, poslat, tak po webináři se neváhejte na mě obrátit. Plán A3 je teda včetně offlineového ofisu. Do prezentace, kterou obdržíte po skončení webináře, jsem vám dal také spoustu odkazů na Microsoftí stránky. Tady třeba budete mít odkaz na stránky Teamsu, kde je samozřejmě možná registrace do té free verze. Poskočíme k dalšímu tématu, a to jsou změny názvu produktů. Záměrně jsem na předchozím slajdu použil ještě staré názvy. Nyní si řekneme, jak se budou postupně přejmenovávat. Microsoft má vlastně typy produktů pro domácnosti a pro to komerční použití, anebo pro školy nebo státní správu. Co se týče změn názvosloví produktů u produktů pro domácnosti, tak se týkají produktů Office 365 Home pro domácnosti a Office 365 Personal pro jednotlivce. Office 365 Home pro domácnosti se bude přejmenovávat na Microsoft 365 Family pro rodiny a Office 365 Personal pro jednotlivce se bude přejmenovávat jenom co se týče toho prvního slovíčka, takže na Microsoft 365 Personal pro jednotlivce. Funkcionality těchto produktů se nemění, mění se pouze jenom název. Co se týče změny business plánu pro firmy, tak zde těch změn je trošku více. V těchto produktech máme vlastně produkty Office 365 Business Essentials, Office 365 Business, což je jenom Office, Office 365 Business Premium a Microsoft 365 Business, což je produkt, který je dostupný pouze v CSP a zahrnuje ještě vzdálenou správu a zabezpečení koncových stanic. Tyto produkty se budou přejmenovávat následovně. Office 365 Business Essentials se bude měnit na Microsoft 365 Business Basic. Office 365 Business se bude přejmenovávat na Microsoft 365 Apps pro firmy. Office 365 Business Premium se bude přejmenovávat na Microsoft 365 Business Standard. A Microsoft 365 Business se bude přejmenovávat na Microsoft 365 Business Premium. Toto poslední přejmenování nebo přejmenování u těch posledních dvou produktů je trochu nešťastné, protože tak, jak byli zákazníci zvyklí na produkt Office 365 Business Premium, tak to evokuje, že by při přejmenování se měl jmenovat Microsoft 365 Business Premium. Není tomu tak, Microsoft 365 Business Premium, který vychází z Microsoft 365 Business, je samozřejmě lépe vybavený, ale také skoro dvakrát tak dražší jako Microsoft 365 Business Standard. Na toto si dávejte pozor, že když budete komunikovat se zákazníky, tak je dobré se ujistit, který plán opravdu požadují. Máme tady porovnání produktů, takže těch produktů pro firmy jsou 4, Microsoft Business Basic, Business Standard, Premium a Apps. Takže abychom si to zopakovali, Microsoft 365 Business Basic obsahuje webové aplikace, to znamená Web Apps, Exchange Online, SharePoint, Teamsy. Takže tady to všechno můžete využívat a hodně zákazníků už to využívá. Microsoft 365 Business Standard je navíc obohacen o desktopový Office. Microsoft Business Premium, který vycházel z toho Microsoft 365 Business, má teda další pokročilá nastavení a správu zařízení. Je tam vlastně obsažen produkt, který možná někteří znáte, jmenuje se Intune, kde můžete vzdáleně vlastně si vynutit aktualizace produktu, i když ten zaměstnanec je mimo firmu. Prostě jakmile se připojí k síti, tak mu můžete přikázat tomu zařízení, aby se aktualizovalo, aby bylo vše zabezpečeno.
Posledním produktem je Microsoft 365 Apps, který jsme tady dali jenom proto, aby to bylo vše ucelené. Jedná se jenom o Office. Zde budete mít odkaz na stránky Microsoftu, kde máte taky tady tohleto porovnání. Já teďka se s dovolením přeruším prezentaci a přepneme se na stránky Microsoftu. Takže chybička se vloudila. Tak, teďka už jsem tam, kde jsem chtěl být. Takže odkaz na tuto stránku budete mít v prezentaci. Záměrně jsem si tady nachystal pro vás, abyste viděli, že to, co máte v prezentaci, jsou jenom základní porovnávací znaky těchto produktů. Máte zde potom i detailní popis každé jednotlivé služby. Co se týče produktu Microsoft 365 Business Apps, tak ten je schovaný tady dole, protože se jedná jenom o Office. Vrátíme se zpátky k prezentaci. A budeme pokračovat dále. Další odkazy, které jsem si pro vás připravil mimo jiné, je například odkaz na roadmapu Microsoft 365. Tento odkaz je velice zajímavý, protože zde můžete se pravidelně dívat na to, co se v produktech Microsoft 365 mění a to, co se plánuje. Je to dobré, pokud máte nějaké zákazníky s těmito produkty, abyste jim mohli dopředu je informovat, co tam přibude nového, co se jak bude měnit a případně si s nimi naplánovat nějaké vaše třeba školení nebo zásahy v jejich firmě. Dalším tématem, kterého se dotkneme, jsou odkazy, které jsem tady přidal a vlastně věc, která se říká Service Description. Ohledně Service Descriptionu bych doporučoval, abyste vždycky své zákazníky informovali, že něco takového existuje. Zase se přepneme na stránky Microsoftu na tuto descriptionu. Kde můžete vidět, že zde máte úplně detailní technický popis i těchto služeb. Máte tady vlastně na výběr úplně všechno, co potřebujete. Tyto stránky vám doporučuji, abyste se minimálně jednou za měsíc na ně koukli, protože opravdu zde dochází ke spoustě aktualizací, ke spoustě novinek. Tady vlastně, jak vidíte, které všechny produkty můžou ty plány obsahovat, tak se pořád rozšiřují. Takže budete vědět, co nového vlastně zákazníci, kteří mají konkrétní předplatné, mohou mít. A pak, když se vy sami na to vyškolíte, tak jim to potom můžete nabídnout jako další službu a získat jim další nějaké finance za svoji práci. Co se týče přejmenování těchto produktů na Microsoft 365, tak minulý týden, kdy jsme si dávali testovací webinář, aby pro vás bylo na dnes všechno připraveno, tak se tyto produkty ještě pořád jmenovaly po staru Office 365. Teďka můžete vidět, že i tady je už všechno přejmenováno a zaktualizováno. Takže se vrátíme zase zpátky k prezentaci. Ohledně Service Descriptionu, hodně důležitou věcí v těch technických descriptionech, hlavně třeba například u produktu Exchange Online, jsou informace, které se týká retenčních politik Microsoftu. Většina zákazníků předpokládá, že když má svá data u Microsoftu, tak že se jim pravidelně zálohují, nemohou se jim ztratit. Jedná se o to, že krása Microsoftových služeb je v tom, že když si něco vám přijde, třeba do mailu, něco si uložíte, tak že to tam máte.
a hned se to sladí, ale samozřejmě, když si něco smažete, a to tak, že kompletně, to znamená i ze smazané pošty, tak potom o tuto informaci můžete přijít. Tady máte přesně určeno, za jakou dobu. Microsoft takto smazané maily uchovává pouze jenom 14 dní. Tady tohle to je docela zásadní věc, protože pak, když byste měli ve firmě člověka, nebo váš zákazník člověka, který se chystá odejít a chtěl by po sobě začít uklízet, tak může firma přijít o cenná data. Microsoft doporučuje tyto data, i když jsou u nich, zálohovat pomocí nástrojů třetích stran. U nás máme na toto také řešení v portfoliu od značky AnyCloud, o kterém si řekneme v zápětí. Dalším produktem, kde dochází nebo došlo k přejmenování, je Project. U Projectu vlastně donedávna byly dostupné plány, které se jmenovaly Project Online Essentials, Project Online Professional a Project Online Premium. Zde budou následující změny, nebo nastaly následující změny. Project Online Essentials pořád existuje, nikde se ale neprezentuje, protože je to pouze webová aplikace, která toho moc neumí. Vlastně uživatel, který má tuto licenci, může jenom v projektech udělat pár změn, ale moc tam toho nezmůže. A z toho pohledu, a tak jak je můj názor, Microsoft přešel k tomu, že vytvořil nový plán, který nazval Project Plan 1. Tady už jde vidět, jak asi produkty se přejmenovaly, takže Project Online Professional se přejmenoval na Project Plan 3 a Project Online Premium na Project Plan 5. Jak jsme si řekli, Project Plan 1 je novinka, která už obsahuje více funkcionalit, i když je to jenom webový project. Project Plan 3 a Project Plan 5 jsou plány, které obsahují i offlineovou aplikaci, kterou si uživatel může nainstalovat ve stejném duchu jako Office 365 nebo Microsoft 365 Office, to znamená až na 5 svých zařízení. Co se týče porovnání těch plánů, tak jsem tady do prezentace nedával celkové porovnání, protože je hodně široké. Dal jsem vám tady na ní odkaz. Abyste věděli, kam vás odkáže, tak opět se přepneme na stránky Microsoftu. Které vypadají takto. Jak vidíte, tak Project webový Essentials tady vůbec není. Je jenom v descriptionech, které vypadají takto. Tady se ještě o tom klasickém Essential mluví, ale dále už v porovnáních tady také chybí. Co se týče teda těch plánů 1, 3, 5, tak tady vidíte, že ten plán 1 má opravdu už mnohem více funkcionalit a ty plány 3 a 5, že můžete offlineově instalovat na více zařízeních. Kdybychom to měli vzít nebo porovnat s on-premisovým řešením, tak ten Project Plan 3 je ekvivalent vlastně Projectu Professional. Ten Project Plan 5 je ekvivalent, když by si někdo instaloval vyloženě Project Server, tak ten Plan 5 je ekvivalent k tomu serveru. Takže vrátíme se a budeme pokračovat dál. Tak, to bylo všechno k projektu a k Microsoftovým produktům, které se přejmenovávaly. A přejdeme na další značky. Jak už jsem zmínil, u těch retenčních politik Microsoftu, tak máme řešení na to, jak si zálohovat data z Microsoftího cloudu. Tímto řešením je produkt Revert, konkrétně backup pro Office 365. Od firmy AnyCloud. Firma AnyCloud všechny nebo většinu svých technologií na zálohování má řešeno nad VMem.
a všechno má odzkoušené, je na trhu už další dobu, takže je to velice zajímavé. Co se týče licencování, tak pro jednu tu host je licencování stejné jako u Microsoftu, to znamená jedna licence backup pro Office 365 je pro jednoho uživatele, tak aby si mohl zálohovat vlastně nejenom e-maily, ale i Teamsy, SharePoint a další věci, které má ve svém předplatném. Co se týče kompletnosti značky AnyCloud a jaké služby nabízíme jejich, tak dalším je Disaster Recovery as a Service, což je vlastně řešení, kdy pokud firma má nějakou serverovou infrastrukturu a chce, aby měla i nějakou záložní serverovou infrastrukturu a nechce do ní investovat, aby měla fyzicky, tak ten Disaster Recovery as a Service je vlastně řešením, kdy vlastně se ta serverová infrastruktura udělá zrcadlově v datových centrech AnyCloudu. Platí se za to nějaký minimální poplatek a pak, když byste tuto službu až teprve začali využívat, tak platíte už za využívání služby. Jakmile ji třeba za 2-3 dny, až si spravíte tu hlavní svoji serverovou infrastrukturu, přepnete zpátky, tak přestáváte platit za tuto službu. Takže je to velice zajímavá služba, málo kdo ji nabízí. Potom samozřejmě je tady backup jako služba, kde můžete zálohovat virtuální nebo fyzické stroje, NASky, nebo 365, kterou jsme si vypíchli na začátku, aby to bylo v návaznosti na Microsoftí služby. A nebo můžete využít archivaci jako službu, která je levnější oproti tomu backupu, ale je vhodná opravdu jenom pro zálohování dat, na které nepotřebujete šahat, nepotřebujete s nima často pracovat. Co se týče značky AnyCloud, tak se ještě vrátím. Plánujeme pro vás spuštění promo akce, která bude spuštěna dneska nebo zítra nejpozději. Promo akce se bude týkat toho produktu backup pro 365. Pakliže si tento produkt zakoupíte na bázi ročního předplatného, tak vám bude uplatněna sleva 3 měsíců. To znamená, jedna třetina z hodnoty toho produktu bude slevněna, ale musíte tento nákup provést do konce srpna 2020. Dále plánujeme webinář, takže tam se můžete potom dozvědět o dalších nebo detailních věcech týkajících se produktu Revert. A také bych chtěl upozornit na to, že na těchto produktech můžete získat i docela zajímavou marži, protože jsme jediným distributorem na trhu, takže ty ceny hlídáme, takže webově nejsou sráženy třeba někým z jiného světa a podobně. Dále se přesuneme k našemu celkovému portfoliu naší softwarové Unity, kde pro vás máme řešení pro spoustu věcí. Co se týče řešení pro práci s dokumenty, máme značky Adobe, Abi, Corel a PDF Exchange. Zde bych chtěl vypíchnout ten posledně jmenovaný PDF Exchange, který máme relativně nově. Také je to velice zajímavý produkt, co se týče poměru cena výkon. Stejně tak, co se týče maržovosti, by to mělo být pro vás zajímavé, abyste tyto produkty nabízeli svým koncovým zákazníkům. Co se týče bezpečnosti, máme v portfoliu a v nabídce značky které znáte, Avast, AVG, Kaspersky, Symantec, Norton, ESET. AnyCloud jsme tady přidali z toho důvodu, protože má ještě jeden zajímavý produkt, který se jmenuje Retrust. Tento produkt na webu cenově nenajdete, protože se jedná o komplexní řešení pro zabezpečení přístupu k webům. Vychází z produktu od IBM Trusteer, který třeba u nás používá komerční banka pro zabezpečení k internetovému bankovnictví. Samozřejmě kdokoliv má jakýkoliv web, kde chce, aby nedošlo ke krádeži účtu, aby se nemohl za člověka přihlásit někdo jiný, tak tuto technologii na to může použít. Co se týká další značky zajímavé, tak Bitdefender u nás máme taky relativně krátkou dobu. Bitdefender vychází velmi dobře v kvadrantech, které vydává Gartner, co se týče nejlepších produktů, které jsou pro zabezpečení. Takže Bitdefender určitě taky doporučuje. Na zálohování a virtualizaci
Máme tady značky Acronix, AnyCloud, o kterém jsme si říkali, Veeam, na kterém AnyCloud je postaven, Norton, Veritas, a co se týče virtualizace, si u nás můžete pořídit VMware. Máme tady ještě takové značky další, které se nazvaly jako ostatní. Značku CyberLink možná znáte díky produktu PowerDVD, což je vlastně přehrávač, pak mají další produkty na práci s fotkami. A pak máme tady značku Ashampoo, která je taková všehochuť. Na našem webu najdete veškeré produkty, které nabízíme. Pak, když byste k tomu potřebovali další detaily, tak určitě se neváhejte obrátit na kolegu Michala Burkoviče, který má tuto značku na starosti. Přejdeme k dalšímu tématu, třetímu, o kterém jsme si říkali na začátku webináře. Co pro vás vaříme a na čem nějakou dobu děláme a o čem možná nevíte ani, že pro vás máme. Chtěl bych upozornit na to, že máme nějaké stránky naší softwarové Unity, které jsou součástí EDčka online, kde pravidelně dáváme nějaké novinky, které se týkají značek, o kterých jsme si před chvilinkou říkali. Už asi 14 dní nebo 3 týdny zde máme i upozornění na to, že se budou přejmenovávat produkty Microsoftu. A tak, jak jsem už během prezentace říkal, i zde vám dávám odkaz na tyto stránky, kde doporučuji, abyste se tak jednou, dvakrát za měsíc podívali, co je nového u nás. Samozřejmě, kdybyste měli nějaké podněty, co byste uvítali, aby jsme zkusili pro vás zajistit nějaké informace, které by se vám tam líbily, tak nám dejte vědět a určitě tam pro vás připravíme nějaký článek. Dalším velkým projektem, o kterém si dneska řekneme, je projekt Marketplaceu. Projekt Marketplaceu se týká zatím primárně Microsoftových produktů distribuovaných přes CSP program, který bychom pro vás chtěli mít a chtěli zařadit do našeho produktového portfolia. Práce na Marketplaceu jsou, řekněme, usilovné, aby jsme ho pro vás měli co nejrychleji. Předpokládaný datum spuštění Marketplaceu je červen až červenec. Ladíme všechno tak, aby se to do toho července stihlo, tak doufám, že všechno vyjde, tak nám držte palce. Marketplace kromě Microsoftových produktů do budoucna bude nabízet další jiné produkty, takže díky tomu rozšíříme vlastně značky, které máme v našem portfoliu a mělo by být pro vás zajímavější s náma spolupracovat. Přecházíme pozvolně k poslednímu tématu, o kterém dneska budeme hovořit, které jsme nazvali opakování matka moudrosti a neb licencování nejprodávanějších on-premiseových produktů. Začneme nejznámějším Windows serverem. U Windows serveru, jaké máme verze? Máme verzi Essentials, Standard a Data Center. U Essentialu je licencování postaveno tak, že produkt je určen pro malé firmy o 25 uživatelích nebo do 50 zařízení. Jako každý server obsahuje dvě licence pro administratory, kteří se můžou připojovat vzdáleně přes RDS, ale jako samotný ten server RDS nepodporuje. To znamená, pokud firma potřebuje, aby jeho zaměstnanci nebo nějací externisti, třeba účetní a podobně, přistupovali k datům na serveru, tak přes Remote Desktop Services u tohoto serveru to nepůjde. Essentials je Microsoftem doporučován pro malé firmy také v kombinaci se službami Office 365, aby se využilo toho, že můžete mít vlastně svoji Active Directory využitou v Essentialech a aby se synchronizovala s Azure Active Directory, kterou byste měli se službama a ti uživatelé by byli synchronizováni. U produktu Windows Server Standard vás licence opravňuje pro dva virtuální servery nad fyzickým serverem, kterému licenci přiřadíte. Tam bych řekl jednu věc, pakliže rozjedete přímo na fyzickém serveru služby Windows serveru, nemyslím tím virtualizační Hyper-V, ale vyloženě Active Directory nebo cokoliv jiného, tak už máte opravnění nad tím serverem rozjet jenom jeden virtuální server. U verze Data Center máte vlastně všeho neomezeně. Jo, to znamená, můžete si tam virtualizovat
tak, jak chcete. Co musím mít zakoupeno, abych měl všechno licenčně správně? Takže pro každý fyzický server musím přiřadit minimálně 16-korovou licenci, ať už verze standard nebo datacenter. Pakliže mám v serveru více procesorů anebo více jader v součtu nebo i na jednotlivém procesoru, tak musím dolicencovat tak, abych měl pokrytá všechna fyzická jadra. Na toto slouží part numbery dvojkorové, jak u OEMek, tak u multilicencí. Pokud máte tento základ zalicencovaný, tak ten vás opravňuje u Windows serveru standard k provozu dvou virtuálů, u datacentru k neomezené virtualizaci. Další věci, kterou musím mít zakoupenou, jsou klientské přístupové licence základní Windows Server Kali. Windows Server Kali se licencují na uživatele nebo na zařízení, které přistupuje nebo kteří přistupují k serveru. Nemusí se aktivovat, nevždy aktivaci, ale musíte je mít zakoupeny. Dalším aditivním KAL produktem je RDS, o kterém jsme si říkali, že existuje v souvislosti s Windows Server Essentials. RDS je teda aditivní, musíte mít teda zakoupenou z licenčního hlediska i licenci Windows Server KAL a RDS KAL se k tomu dokupuje stejně licenčně, to znamená pro každé zařízení a pro každého uživatele. Dalším produktem k Windows serveru, který je potřeba mít zakoupen a který je docela často upomínaný, je External Connector. External Connector využijete tehdy, pakliže k serveru přistupují externisti, kteří přistupují vyloženě k datům nebo využívají služby toho serveru. A ten External Connector se kupuje pro každý fyzický server, pakliže třeba ten uživatel může přistoupit k více fyzickým serverům, tak pro každý fyzický server. A máte tím zalicencováno neomezený počet těchto nezaměstnanců firmy. Třeba u webových shopů je to prostě jasná licence, kterou musí každý Windows server mít, abyste zalicencovali všechny zákazníky, kteří přistupují k tomuto webshopu. K každé multilicenci si můžete zakoupit Benefit Software Assurance, takzvané SA. U Windows serveru, pakliže si SA koupíte, získáte tato práva. Nejznámější právo na novou verzi, to znamená, pokud v platnosti Software Assurance vyjde nějaká nová verze, máte právo kdykoliv si ji nainstalovat na server. Máte také právo na obnovení při zhroucení, což se jmenuje Cold Backup Disaster Recovery. Tato funkcionalita vás opravňuje k tomu, že pakliže máte jeden fyzický server, kterému jste přiřadil tuto licenci ze Software Assurance, můžete na svůj druhý fyzický server tuto licenci také nainstalovat, podprahově ji aktualizovat, aby byla ekvivalentní té první, nesmí být vyloženě v produkčním prostředí. Pakliže ten první hlavní server spadne, můžete hned nahodit ten druhý. Dalším benefitem je přenositelnost licencí, takzvaná license mobility. Tady bych upozornil na to, že některé firmy, třeba O2, nabízelo některým zákazníkům, aby si své multilicence přenášely nebo licence přenášely do jejich datových center. Pakliže tato licence nebyla pokryta Software Assurance a pakliže v tom datovém centru nebyl tomu zákazníkovi vydedikovan celý jeden fyzický server, ale měl jenom nějaký virtuál součástí velkého datového centra, tak tu licenci nesměl přenést, pakliže neměl Software Assurance. Jediné Software Assurance ho opravňuje, aby mohla být nad datovým centrem jako jeden virtuál a tam si někde lítat. Dalším benefitem je Microsoft Azure Hybrid, to znamená, můžete si licenci toho virtuálu přehodit do Azure a provozovat ji tam. Přejdeme k dalšímu produktu, na který teďka je hodně poptávek, to je SQL-ko, edice SQL-ka. Máme tady Expressku, Standardku a Enterpriseku. Expresska je základní, je nabízená zdarma, má větší omezení, co se týče velikosti databáze. Hodně zákazníků začíná s Expresskou, ale jakmile jim databáze naroste, tak jsou potom překvapení, že musí investovat do edice Standard, která už nemá takové omezení na velikost databáze. Umožňuje také provozovat a využívat větší výkon, co se týče výkonu procesoru a RAMky. Enterpriseka je největší edice,
nemá žádná omezení, tak jako to nemá Windows Server Data Center. Co se týče CPUčka a paměti, ze Software Assurance, pak, když pokryjete vlastně celý server, tak můžete využít neomezenou virtualizaci, takže si to SQL tam můžete potom instalovat, jak se vám zamane. Není to ale úplně levná sranda. Co musím zakoupeno, abych měl licenčně správně pokryto SQL? Takže tady budeme řešit dvě oblasti. SQL můžete licencovat podobně jako Windows Server, takže že si koupíte server a k němu klientské přístupové licence, ale je zde také licencování na jadra na výkon. U toho prvního scénáře musím si pro každý fyzický server koupit ten SQL server a potom klientské přístupové licence pro každé zařízení nebo uživatele, kteří vlastně využívají toho SQL. Tady občas míváme dotazy, jestli ty klientské přístupové licence se kupují pro současně přistupující uživatele nebo zařízení. Microsoft žádné on-demand licencování nemá, u žádného produktu tady toto nelze, to znamená každý, kdo tam přistupuje, tak musí mít tu klientskou přístupovou licenci. Co se týče licencování na jadra, tak toto licencování je speciálně uděláno tak pro webshopy, o kterých jsme se bavili, nebo pro organizace, kde se připojuje spousta zařízení nebo uživatelů, ale nepotřebují tak velký výkon. V ceníku je tento produkt jako takzvaný dvojkor, minimálně však pro jeden fyzický server musím koupit 4 kore, i kdyby byl třeba nějaký starší dvoukorový. Pakliže ale na tom fyzickém serveru, kdybych to instaloval, mám více jader, musím zakoupit více těch korů. To se potom řeší tím, že se SQL nainstaluje do virtuálního serveru a tam vlastně, i když na tom fyzickém serveru mám více jader, ale využívám v tom virtuálu jenom 4, tak mi stačí to minimum 4 kore a mám to všechno licenčně správně. Tady bych ještě zmínil jednu pomůcku, pakliže se rozhodujete, jestli licencovat server KAL anebo na ty jádra, tak důležité číslo je 30. Windows server plus 30 KALů je ekvivalent těch 4 jader licencování na jádra. Co se týče benefitů k Software Assurance u SQL, které jsou hodně důležité, tak je tady samozřejmě to nejznámější právo Software Assurance, právo na nové verze, ale jsou tady hlavně další dvě vlastnosti, které jsou už přeneseny od verze SQL 2012 do Software Assurance, a to je právo na License Mobility a možnost nasazení Active Passive. Možnost nasazení Active Passive je to, že pokud mám jeden fyzický server, kde si rozběhnu SQL, tak můžu mít druhý záložní server, který si zase podprahově aktualizuju, pakliže ten první spadne, druhý hned můžu nahodit. Takže pokud máte zakoupen Windows server ze Software Assurance a SQL server ze Software Assurance, tak můžete mít druhý totožný zrcadlový server nachystaný na to, že pokud ten první spadne, hned druhý můžete najet. Co se týče license mobility, tak k tomu si ještě řekneme něco dále, kde si budeme říkat o licencování klástru. Proč je tato vlastnost důležitá u SQL, potažmo i u Exchange, ke kterému se dostáváme nyní. Takže u Exchange, co se týče edic, tak máme nějakou verzi standard a enterprise, co se týče serveru. Standardka je úplně nejrozšířenější, protože většině firm stačí 5 databází poštovních schránek. Mám tady napsané teda, že se je vhodná pro menší organizace, berte to jako z pohledu Microsoftu a Ameriky, u nás větší organizace je tak maximálně ČES a jim podobní, ale většině firmám ta standardka stačí. U enterpriseu je to teda pro opravdu obrovské organizace, kde potřebují více poštovních databází na schránky. Musím mít licenčně zakoupenou u Exchange serveru. Takže musím mít zakoupenou serverovou licenci, kde jsme si řekli, že máme nějakou standardku nebo enterpriseku. A dále musím mít zakoupeny klientské přístupové licence. Tady se rozlišuje to, že máme nějaký standardní KAL, který každý zná, prostě je to něco jako Windows Server KAL, to znamená, každý uživatel zařízení má zakoupenou tuto licenci.
Ale existuje ještě druhá licence, která se jmenuje Enterprise CAL, který je aditivní, něco jako když si u Windows Server kupujete Windows Server CAL a RDS CAL, tak tady pak, když chcete Enterprise funkcionality, co se týče zabezpečení schránek a Enterprise funkcionality, tak musíte mít zakoupen Standard CAL a k tomu Enterprise CAL. Pro každé zařízení a uživatele, kteří tyto služby chtějí využívat. U nás třeba ve firmě ty funkcionality Enterprise CALu využíváme, protože umožňují to, že když posílám někomu mail a nechci, aby šel mimo organizaci, tak tam můžu dát blokaci přeposílání. Tento mail se vlastně ani nezobrazí třeba v telefonu, pak když máte synchronizované maily, takže se nedá jen tak prostě v uvozovkách ta data z něj ukrást. A dostáváme se k poslednímu tématu, týkající se mu tady tohoto opakování, a to je, jak licencovat cluster. Pro tento scénář si vezmeme, že máme nějaký jeden a dva fyzické servery, které si spojíme do clusteru. Abychom měli cluster, tak samozřejmě využijeme nějakou virtualizační platformu. Je jedno, jestli to bude Hyper-V, Linuxové KVM nebo VMware. Tato virtualizace nám udělá to, že tyto dva servery se budou tvářit jako jeden. Nad tímto klástrem si rozjedeme jeden, dva, tři, čtyři virtuální servery. A teď, jak všechno zalicencovat? Pokud bychom měli tyto fyzické servery samostatně a chtěli bychom tam provozovat nad každým dva virtuální servery, tak nám stačí jedna a jedna licence Windows serveru standard. Ale jelikož ty virtualizační platformy můžou udělat to, že pak, když ten jeden fyzický server z toho klástru bude nějak poškozen, tak přehodí všechny ty virtuály na ten druhý fyzický server, že všechny běží nad ním. A tím pádem musí být z licenčního hlediska Microsoftu pokryt i tento scénář, který se dá vyřešit tím, že buď to budete mít software assurance u toho Windows serveru, no a nebo musíte pro každý ten fyzický server mít dokoupené další dvě licence, abyste měli zalicencováno i to, že nad jedním tím fyzickým serverem můžou běžet čtyři virtuály. Co se týče licencování serverů, o kterých jsme si mluvili, to znamená SQL a Exchange, tak pakliže nad tím klástrem chci rozjet SQL, tak buď to musí mít koupené i druhé, protože licence se vždycky přiřazuje ne klástru, ale fyzickému stroji, anebo k němu musí mít koupené Software Assurance, které mě opravňuje právě k té License Mobilitě, která říká, že v rámci toho klástru, i kdyby tam bylo třeba nejenom dva nody, ale třeba čtyři nebo pět nodů, tak ta licence tam může lítat, tak jak prostě virtualizační platforma řekne. Co se týče Exchange, tak je to vlastně to stejné, to znamená, pokud chci rozjet Exchange nad klástrem a využít funkcionality klástru, to znamená, že může být tato licence přemístěna kvůli rozložení výkonu, tak musím mít koupenou buď to druhou licenci, abych pokryl všechny ty fyzické servery toho klástru, anebo tam mít aktivní software assurance. Tak, to je za mě všechno. Myslím si, že jsme toho probrali hodně. Více vás zatěžovat nechci. Doufám, že jste se dozvěděli spoustu zajímavých věcí a můžeme přejít na zodpovězení otázek. Takže máme tady dotaz. U toho revertu je možné nabízet vlastní storage jako poskytovatel nebo jen storage na cloudu? U revertu je to tak, jak jsem říkal, je postavená na bázi vimovských technologií. To znamená, vy si zakupujete licenci vimu a tu storage. To znamená, pokud byste si to chtěli nějak rozjet sami, tak si budete muset pořídit vím nebo nějaký jiný software a všechno si to nastavit sám. Pak, když chcete podporu, která je u AnyCloudu v češtině, protože má tady české zastoupení, tak je potřeba, nebo je to ten benefit, proč si vše pořídit u AnyCloudu a řešit si to sám. Máme tady dotaz, jestli budeme posílat na všechny registrované
účastníky webináře, informace, které jste se dneska dozvěděli. Ano, budeme. A máme tady dotaz ještě na licencování SQL a Windows serveru. Ano, SQL, co se týče 4 core, je minimum, to znamená, tak jak jsme si řekli, je to minimum, co musíte koupit, potom záleží, kde a jakým způsobem to SQL provozujete. Pakliže to SQL máte přímo na fyzickém serveru a ten fyzický server má 16 jader, což je zase minimum pro licencování Windows serveru, tak musíte mít koupené 16 core toho SQL. Dá se to vyřešit tím, že to dáte do toho virtuálu, ale zase taky, když virtuálu přiřadíte třeba 6 jader výkonu, tak už musíte mít koupené 3 ty part numbery dvoukorové, abyste měl 6 core toho SQL. Tak chtěl bych vás poprosit, jestli ještě budou nějaké další dotazy. Vidím, že se tady bavíme ještě o Office 365 pro domácnosti. Tam bych řekl, že to je ten personál. Takhle. Všechny produkty Microsoftu, které jsou home, tak můžete použít na jakémkoliv, nebo budou vám fungovat na jakémkoliv zařízení. Existuje něco, s čím ale souhlasíte, když ten produkt instalujete, a to jsou licenční podmínky, kde u produktu třeba Office 365 personál je vysloveně zakázáno tento produkt používat pro komerční účely. Takže fungovat vám to bude, ale licenčně je to nekorektně. Vím o tom, že hodně firm ten Office 365 personál má nainstalované, hlavně díky tomu, že byl zdarma dáván hlavně u webshopu k počítačům, ale pak, když ho používají, tak je to licenčně nekorektně. To znamená, pak, když by došlo nějaké udání, že firma používá software v nesouladu s licenčními podmínkami, tak může dojít k penalizaci a pokutě této firmy. To je tak jediné, co bychom na to mohli říct. A co se týče ještě licenční politiky a zařízení u Office 365, tak licence Office 365 se vždy licencuje na fyzického uživatele. Také existují firmy, které si koupí jednu licenci a tu používá 5 různých lidí na 5 zařízeních. Toto je to stejné, jako jsme se bavili u toho Office 365 personál. Je to v rozporu s licenčním ustanovením Microsoftu. Funguje to nějakým způsobem, ale je to licenčně nekorektně. Takže zase je tam hrozba pokuty. Tak vidím, že tady žádné další dotazy nemáme. Tak já bych vám tímto poděkoval za vaši účast na tomto webináři. Jak už jsme i v otázkách odpovídali, dostanete záznam tohoto webináře, pakliže že jste měli třeba nějaké výpadky a podobně, můžete se k němu kdykoliv vrátit. Dostanete také tuto prezentaci ve formě PDFka. Také obdržíte odkaz na dotazník, kde bych vás chtěl moc poprosit, abyste se vyjádřili k tomu, co se vám líbilo, nelíbilo, co máme zlepšit do příště a hlavně na jaké další značky anebo produkty, nejenom z našeho portfolia, ale budeme rádi, když to bude hlavně z našeho portfolia softwarového, si přejete udělat další webináře. Po zodpovězení tohoto dotazníku budete odkázáni na kvíz, o kterém mluvila kolegyně Martina na začátku, kde můžete vyhrát hodnotné ceny za Microsoft, ten, kdo odpoví nejrychleji a správně. Tento dotazník bude dostupný pouze do 19. hodiny dnešního dne. To je za mě všechno. Já vám za dnešek moc děkuji. Věřím, že jste se dozvěděli zajímavé informace. Pakliže byste měli nějaké dodatečné dotazy, neváhejte se na mě obrátit u produktu Microsoftu za Open License nebo u Revertu za AnyCloud. Jsem uvedený na našich stránkách jako produktový manažer s kontakty, takže kdykoliv mě můžete na
těchto kontaktech kontaktovat a požádat mě o cokoliv, co budete potřebovat k těmto značkám, aby jsme tyto značky zobchodovali a udělali vaše zákazníky šťastnými. Přeji hezký den všem.